Pan Orbárka je tady v plném zdraví, těší nás, dobrý den. Tak se tady podíváme. Prosím vás, tohle mě ohromně zaujalo. To je pakistánská policie, která přišla s velkou inovací, a to tou, že ty jejich policajti dostali kolečkový brusle. Dívejte se sami, jak efektivní to může být. A tohle je taková kratší reportáž, ale stojí za to. A já bych to rád doporučil minimálně v Praze. To je prostě požitek, jo. No ale to nic není, to uvidíte, to se stupňuje. To je. Hele. Hopa, tak je šiko. No to je něco úžasného. Další pokrok. Takhle běží pachatel a už ho máme. A k zemi, hele. Tak to myslím, že dneska bohatě stačí, ale já bych to převzal minimálně pro Prahu. Tak, to by bylo pro dnešek všechno.